V Karlovarském kraji přibyly mezi kontejnery na tříděný odpad nádoby červené barvy. Tam patří vyřazené elektrospotřebiče a baterie, jako například rádia, kalkulačky, telefony, drobné počítačové vybavení nebo elektronické hračky. Za první pololetí odevzdali obyvatelé Karlovarského kraje do 35 kontejnerů 27 tun elektroodpadu. V současné době je umístěno v celém Karlovarském kraji 35 kontejnerů, s tím, že nejvíce 12 kusů je umístěno zde přímo v Karlových Varech, 4 jsou v Chebu a pak v dalších městech v Ostrově, v Lokti a podobně. Co se týče výtěžnosti, je to více než 20 tun vybráno tady v Karlovarském kraji a je to někde tak zhruba v polovině celé republiky. Karlovarský kraj hodně se zlepšil v třídění odpadu takové to, jako je papír, sklo a podobně, plasty. Co se týče elektroodpadu, tak to se mi moc nelíbí, protože jsme se vždycky pohybujeme na těch příčkách spíš odzadu. Nejsme poslední, ale já bych to docela rád viděl, aby to šlo ještě výš. Do speciálních červených kontejnerů lze prakticky házet veškerý elektroodpad, který projde vhazovacím otvorem. Existují však výjimky. Neměly by se do toho házet zářivky, neměly by se do toho házet televizory, monitory a podobně. I vyřazené elektrospotřebiče lákají nenechavce. Červené kontejnery jsou často vykrádány. Přestože ten kontejner byl delší dobu zkoušen, připravován a dělán, zpracován tak, aby byl bezpečný, tak se nám to stává. Ale ti, kdo do toho lezou, tak kradou. Prostě nesmí se to a krade se nejen kontejnerem, ono se krade všude. Tak. Karlovarský kraj přispívá na třídění odpadu částkou 1,8 milionu korun ročně. Třídění funguje hlavně ve školách. Tam získávají žáci návyky, které přenáší i na další členy rodiny. Nejúčinnější je to přes děti, protože když přesvědčíte děti, aby to vzali za své, tak ty za A přesvědčí rodiče a za B jim to určitě v těch hlavách zůstane do dospělého věku. A když to budou brát jako samozřejmost, jako součást svého života, tak to je úplně to nejlepší, co může být.